minut a 14 vteřin, takže času dost, Karol samozřejmě stále chutná, jak říkáme. Třeba Kendrick, tak si to se Tak mi zpráv! Takhle bonus. Máš zprávu! Jakoby se nestal. Tak si musíme takhle zaplatit. Stále ještě dál může, což je super. Down the high street, looking for a new romance. hear me asking in the barroom, Asking every girl to dance. Being cool, I tell myself I won't be an easy catch. you know I need a new woman every night. Now you gotta Jsem tady jako doma v režimu, jsem tady dneska doopravdy nádherně, nic bych tady stál a říkal jsem vám, co jsem tady prožil s klukama v režimu, je tak skutečně zážitky na celý život. Až do večera budu v tom stánku za váma. Jinak ještě hrozně důležitou věc, kterou jsem přivezl letos do Peržimova a kterou tady chci zmínit při této příležitosti, když jsem tady na hlavním pódiu. 2 roky jsem psal, dělal jsem spisovatele, sepisoval jsem všechny disciplíny, které jsem za 50 let s míčem a s dalšíma věcma jako fotbalista, solista absolvoval, vymyslel, pozbíral. Hodilo to dohromady 26 000 a nějaký drobný nejrůznějších triků, kouzel, sestav, dovedností, takže je z toho taková databanka, encyklopedie. A s touto encyklopedií jsem právě přijel jako s hlavním bodem mýho programu letošního, aby agentura Dobrý den z Peržimova, aby mi dali na to certifikát, že těch disciplín, když je jich víc než 26 000, tak že je to prostě nejvíc, co kdo sepsal, co se týká fotbalových dovedností. Začneme s fotbalovým míčem, trošku s tenisákem a už myslím do toho stánku, abych stihl, co jsem říkal. To znamená... Honza Storkovský. Výborně, přátelé, přečtení a taková příští je samozřejmě fotbalový klubista Honza Storkovský. Díky moc. Your love is killing, give me more. don't be so villain. Close the door. I'm getting older, On a plane. you make me smarter. So it's good being, but you can doubt it. Go and find out how it was made. If you manage to climb up the mountain, Start saving all those that need to be saved.
run away.